Co to je? Dobrý den. Dobrý den. Čau. Ne? Nemluvíš? Máme trade, jo? Nechcete si vyměnit propisku na něco, cokoliv, co máte? A já dostanu? Hej. Máme kafe 7x2. Šáhni si na to. Je to vycházený. Jsou nový. A za něco ti je vyměním. Jestli máš nějakou dobrou srandu pro mě. To je vlastně nějakou stranu. Může to být cokoliv, že? Aha. Cokoliv. No, A máš k tomu kabel, a aspoň? Hele, možná ho nevím. Já jsem ženský, já tam mám skoro všechno řešit. Řasenku? Já nevím, jestli je řasenka dobrá věc. Je. Co to je? No počkat. To není nový, ne? To asi nemůžu úplně nikomu vyměnit potom. Počkej, jakože ty je fakt dáš? Chceš boty? Chceš vychlazený pití? Já nevím, nějaká random řasenka, kterou jsem si koupila, je nová. Relativně. Tak berem řasenku. Tady, dívej, jo? Jedno je pro tebe. A tady máš ty kaprisune. Tak dík za deal. Lebo... Pravou. Dankeschön. Víte. Dík chlape. Jak dík, chlape, se vám